Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího Skyrimu. Woohoo. Ne, to je blbý. Takhle. Woohoo, araparapou, puu, juhu, juhu. Ok, tak jdem. Tady ten bambus nám něco říkal a já... Moje sestra, kdo má pilu ve Varazově, snad bude lep nejlepší, když se rozumím, než si bez toho pomoci bych nezvládl. Si myslím. No, já bych ti to neudělal. Ok, takže jdeme. Myslím, že... Tady, jo, ok, tak tam jdeme. Au. Aha. Ok, tak jo. Tak jdeme. Ach nic. Chtěl jsem lišku. Tady myslím, že byly někde ty kameny, ne? Jo. What? Co to bylo? Ok, tak jo, takže se tady trošku bojím. Mrcho. Ty liško. Ha. Prohledat. Liško žešina. Sexy. Připadám se jako Far Cry 3. Kudy? Cudy. Tak. Jsem luk. A jdeme. No a co jinak? To je nějaká bílá liška. Jinak. Jinak nic. Nic moc se nezměnilo, tyjo, za ten poslední den. Takže, tak no. A, hele, to je to město, ne? Jo, je to ono. Ale myslel jsem, že tady budou nějaký ty šutry, který mi dají nějakou tu schopnost, oni tady asi nejsou. Škoda, no. Tak. Samozřejmě jsi viděla draka, už jsi pěkně stará, tyjo. Nevíš, co mluvíš. Tak, takže půjdem sem. Ahoj. OK, a teďka... Co je? Já to chci... Tak ne, tak to asi nemůžu. Jak použít, ach jo. Kam mám jít? Hele, jsem za tebou, ahoj. New to Riverwood? If you're looking for work, go see Hod at the Min. Of course. Oh, what's this all about? What are you to do? Já se tebe mu tady ty věci. Dík. Tak. Helgen zaručil a zničí jej, s Ralofem se nám prožil test. Drak, Helgen. Vyslal by to z... To jsem tak vyděšený, nebo co? Jak to do mě poznáš, proboha? Promluvím s Jarlem Bílého průsmyku. Fajn. A to je? Tady. OK. No jak už jsem snížil ty detaily, takže už by to mohlo být tak akorát. Jedu na krásných plynulých 30 FPS, stejně jako u Minecraftu, takže by to mělo být dobrý.
Takže snad se to tentokrát nebude sekat. Doufám, že se to nebude teda sekat. Kdyby se to sekalo, tak by mě to naštvalo. A páni, se krásná krajina, to je prostě. Víš, že tohle RPG se jim fakt povedlo, jako. To. Taky bych chtěl jednou udělat takovouhle hru. Wow. To bude úžasný. A ten svět ještě taky úplně obrovský, to. Wow. To člověk prostě nechá. A! Ježiš, já se lek! To už je mrtvej? Já jsem dobrý. Ty pane bože, já super lek! Oh! To bylo hrozný. Tak schováme zbraně, ať si o nás nemyslejí zlý věci. A hele, tady jsou nějaký týpci, váně. Ahoj! WTF? Nechci k bouřním hávům schoř. Nikam nejdu. Jup. Up. Tak jo, jdeme. Asi vyndám luk, kdyby tady náhodou něco bylo. A proč nemůžu mít ten luk v pravý ruce? A co? Ty budeš asi mohu se k vám přidat? O tom nerozhoduji já, budeš muset jít do Jarovářsku zeptat se kodla kapuze. Ten stařík má vynikající odhad na lidi, podívá se jít do očí a hned ví, co z toho bude. Když k němu půjdeš, tak oni štěstí. OK. Ahoj. Promluv si s vůdcem družníků, tak jo, já se s ním promluvím. Tak. Čau, kobylo. Ahoj. Jak se máš? Hezky, tak to jsem rád. Tak, ale tady je kůň. Ten byl určitě můj. Aha, dobře, není můj. Škoda. Byl bys výborný koník. Dal bych ti jméno. Nějaký hezký. Vláďa, bude to Vláďa. Byl by to Vláďa. Jenom si tě koupím Vláďo. Ne, Láďo. Vláďo, ne, to je divný, radši Láďo. Tak. Tak jdeme. Co kdyby skočil tam? Tam asi nic nebude. Tak jdeme sem. Stoj, jste zavřené, kvůli té šlamastice s drakem, takže pokud sem nejdeš nějaké oficiální záležitosti. Ne, jsou zprávy týkající se zračů, to, dobře, ale budeme ztratit dál pozor. Já jsem tě hezky překecal, co ty bambusy. Jdeme. Rychle, šup. Dovednosti a přesloužit vybrání kapesnice z zvyšících občanů a zvyšší šanci, že budeš přistižen. Tak, šup. Tak, bílý prus máš. Zaplatíme, kdo bude potřeba, nutně potřebujeme víc mečů pro říjské vojáky. Jdeme. Ahoj. Wow, to je ústá budova, tak nějakých vikingů. Ano bože, ano. No jo. To jo, to je borec, tenhle kluk. Toho moc nemáš. Dračí síň. Wow, proč se to jmenuje dračí síň? Asi tam měli draka.
No nic teda, odezdáme tenhle quest a asi to ukončíme. Protože mi to přijde, že to je tak optimální. Proč jsem si tady rozděl bonbon, když musím mluvit? Ach jo, já jsem retoš. Jaký důvod vyrušení je lala, přijali mi varovat v nebezpečí, mezi pojďme si důvod, protože Jorgen zničil drák. Ahoj. Ano. Really? But it's none of my concern who the Imperials want to execute, especially now. What do you say now, Professor? Sa tebe... Next time, deal with Avanich. The Jarl of Palmer will view that as a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. Ne. Ne, no tak, ale... Už vypadni, no tak, šup. Dobrá práce, vycházejí, ty tady máš na ruka vděčnosti, děkuju. Dobře, tak jo. Takže já si to oblíknu. Inventář. Oblečení. Wow, já jsem hustej. A v těch, s těma očima ještě úplně... Rocktar brokolice. Jsem Rocktar brokolice. Pokud nevíte, co to dělám za zvuky, tak do popisku videa dám takový video, to je fakt úplně úžasný, to, pokud jste to neviděli, tak se u ní vážně zasmějete. A tedy až ho uvidíte, tak pochopíte, jak tohle video ukončím, takže já se s vámi loučím a uvidíme se v příštím dílu. Sakra, špatný tlačítko.